Jestli plánuješ nový e-shop, máš e-shop zrovna rozdělaný, snažíš se vymyslet, jak to nejlíp udělat a trápíš se u toho, případně jestli tvůj e-shop už jede a nejsi s tím spokojený nebo spokojená, tak tohle video je přesně pro tebe. Tohle bude návod krok po kroku, naprosto od nuly, jak udělat e-shop na ShopTetu. Je to nejlepší návod, který na YouTube najdeš. Provedu tě za ručičku od začátku až do konce. Bude to jak pro naprostí začátečníky, tak ale věřím tomu, že tohle video pro tebe bude přínosný, i pokud seš už trošku pokročilej, e-shop ti funguje, nějaký prodej máš, ale cítíš, že tam nějaký prostor pro zlepšení pořád je. No a je důležité říct, že se mi se ShopTetem podařilo vyjednat slevu na tarif, takže sleduj, dozvíš se víc. Tohle video bude poměrně dlouhý, takže si klidně přeskakuj dole v kapitolách, bude to všechno označený, běž na ty části, které tě budou zajímat. Ta výchozí situace, ve které seš a ve které ti tohle video výrazně pomůže, je, že potřebuješ nový e-shop. Možná stavíš ten e-shop naprosto od nuly, uvažuješ nad tím, nosíš to v hlavě roky. Já se čas od času setkávám s klientama, kteří mi volají a chtějí konzultovat, hele, jdeme stavět e-shop, pojď nám pomoct na ShopTetu něco postavit. Já vždycky říkám, na tohle je škoda si brát konzultanta, vy si ten základ. Dobrý e-shop, samozřejmě nebude to špička, nebude to top, ale ten start vy jste schopni si fakt jednoduše udělat sami a právě proto dělám tady tohle video. Tohle video vám v tom pomůže. Možná máš e-shop rozdělaný, trápíš se s tím, vidíš, že je to takový nějaký, že ten e-shop není zas tak jednoduchý udělat, pokud tě někdo neprovede. No a možná už máš e-shop odpublikovaný a cítíš, že to není úplně ono, takže některé věci si budeš moct podle tady tohohle návodu, podle tady toho videa, na který se díváš, opravit. Když tohle video budeš sledovat, aplikuješ ty věci z něho, tak se dostaneš k hotovému e-shopu, který věřím tomu bude lepší než velká část e-shopu, s kterýma se můžeme potkat. Co teda získáš v tomhle videu, co se tady naučíš? Jak už jsem říkal, hotový e-shop, který bude lepší než 93% stávajících e-shopů. Já jsem si tady úplně náhodně otevřel nějaký e-shopy, které jsou vytvořeny na ShopTetu a já to vidím fakt dennodenně. Lidi se pustí do toho, že si naklikají jednoduchý ShopTet a skončí to nějak takhle. Jo, vidíme, tady je prostě nějaká úplně šílená homepage, která nemá patičku. Ne, teďka to prosím neberete tak, že chci nějak jako urážet nebo se vozit tady po těchto e-shopech. Jo. Je to fakt úplně náhodně na vygooglený nějaký e-shopy, které prostě jsou tím typickým příkladem, kdy se firma nebo jednotlivec pustí do nějakého e-shopu a dopadne to takhle a je to podle mě hrozná škoda. Jo, tady vidíme nějaký další, kdy prostě na té homepage vůbec nevěděli, jak to poskládat, zase žádná patička. Tady máme typicky ty věci jako vítejte. Je to strašná škoda, protože udělat ten ShopTet do nějaké velmi dobré úrovně, velmi jednoduše, velmi rychle, je vlastně strašně jednoduchý a to je to, proč tady tohle video dělám. Jo, tady vidíme další, prostě úplně šílená nějaká homepage, nesmyslná. Tohle, jo, možná jsou ty e-shopy přesně v té fázi i toho rozdělání a proto takhle vypadají. Každopádně, jak říkám, já tady tyhle příklady vidím dennodenně. Dostanete bonusovou slevu na tarif od ShopTetu, dozvíte se. Já věřím tomu, že pokud budeš tady tenhle návod sledovat krok po kroku, opravdu si otevřeš zároveň ShopTet a budeš si tam klikat ten e-shop, tak když tomu dáš ten čas, tak věřím tomu, že zítra můžeš spouštět velmi dobrý e-shop. Zvládne to každý, nebavíme se vůbec o žádném kódování, programování, o žádných složitých věcech. Všechno je to opravdu v podstatě klikačka, takže v tohohle se bát opravdu nemusíš. No a můj cíl tady do tohohle videa je opravdu udělat to velmi prakticky, to znamená, budeš se mi dívat pod ruky, uvidíš každý klik, co, jak, kde udělat, uvidíš, jaký e-shop nám z toho na konci vypadne. Možná je důležitý a možná tvůj dotaz bude, proč teda ShopTet, proč doporučuji ShopTet, proč to, jak si udělat rychlej e-shop, ukazuju právě na ShopTetu. Ano, těch systémů je strašně moc, těch takzvaných krabic, kde si ten e-shop můžeš naklikat, ale já fakt věřím tomu, že v českém prostředí je ten ShopTet nějakým standardem. Tady tohle, co si budeme ukazovat, to znamená co nejrychleji spustit e-shop bez nějakého programování, kódování, aby to bylo jednoduchý, tak já fakt věřím tomu, že ten ShopTet je v České republice na tohle zdaleka nejlepší. ShopTet udává standardy, v podstatě drtivá většina i mých klientů, s kterými konzultuju, jsou na ShopTetu. Ten ShopTet zná každý. I kdybyste tam narazili někdy na nějaký problém, nebo to chtěli posunout na daleko vyšší úroveň, než co si ukážeme tady my jako ten základ, tak těch partnerů, těch kódérů, těch grafiků, kteří se ShopTetem umí, je spousta. A to, co teďka říkám, jsou jenom nějaké výhody toho ShopTetu. A já fakt věřím, že pro 98% lidí, kteří zakládají nový e-shop, řekněme malý e-shop, který nemá nějaký miliardový ambice, tak fakt věřím tomu, že ten ShopTet je nejlepší řešení v tuhle chvíli
na českém trhu. Jenom v rychlosti, pokud mě neznáš, kdo jsem já, proč bys mě měl poslouchat, proč by ten návod ode mě měl mít nějakou hodnotu. Já se v e-commerce, v online podnikání pohybuju přes 10 let, už to bude spíš něco jako 12 nebo 13. Mám za sebou 300 konzultací, respektive 300 klientů, spoustu recenzí, najdi si na Google Matěj Slezák. Mezi klientama mám opravdu ty mini e-shopy, které teprve začínají. Historicky jsem pomáhal i takovýmhle malým, až po e-shopy a firmy se 100 milionovýma, dokonce už miliardovýma obratama. Takže myslím si, že ten vhled do toho mám opravdu velký. V ShopTetu se hrabu v podstatě každý den. Takže myslím si, že ten zdroj a ty zkušenosti rozhodně jsou a věřím tomu, že tu hodnotu dokážu předat. No a na mým YouTube, Instagramu, TikToku a tak dál jsem publikoval už stovky dlouhých i krátkých videí, kde se zabývám e-shopama a e-commerce ze všech úhlů pohledu. Pokud neznáš, tak mrkni i na další videa. Ještě jednou, co si teda odneseš? Já věřím, že tohle video je jak pro začátečníky, tak pokročilé. Začátečníkama myslím opravdu, teďka dám příklad, maminka, která vyrábí nějaký ruční náramky, chce si naklikat jednoduchý e-shop. Proto je tohle video úplně jak dělaný a bude jí 100% od začátku do konce přinášet hodnotu a pomůže jí. Věřím ale tomu, že i když seš pokročilý e-shopař, děláš už nějaký zajímavý obraty, klidně 1 milion plus měsíčně, něco takového, tak i u takovejhle e-shopařů nebo dokonce i větších, já historicky fakt vidím, že i ty základy mají špatný, nemají je zvládnutý. A já se budu snažit v průběhu toho videa nejenom ukazovat to, řekněme, hloupý klikání, klikni tady, stane se tohle, ale zkusím to protkat i nějakým, řekněme, zamýšlením, jak k tomu e-shopu přistoupit, co tam zlepšit, jak třeba psát texty, co by na těch e-shopech mělo být a tak dál. Takže věřím tomu, že i pro někoho, kdo je, řekněme, pokročilej, tak budou místa, které budou fakt zajímavý a pomůžou ti zlepšit ten tvůj e-shop. Půjdeme opravdu krok po kroku, aby to bylo logický, aby opravdu ten e-shop nám, řekněme, rostl pod rukama. Budeme následovat nějakou logickou strukturu a jak už jsem říkal, budu se snažit neukazovat jenom klikni tady, ale pokusím se zamyslet i nad nějakýma principama, jak k tomu vůbec přistupovat. No a poslední bod, než se opravdu už pustíme do akce, je taková filozofická odbočka nebo moje doporučení. Já ti fakt doporučuji, pusť si to video, otevři si vedle toho tu administraci, pokud ten ShopTet zakládáš, cokoliv, máš ho rozdělený nebo ho chceš rovnou založit. Založ si ten e-shop se mnou, dělej to krok po kroku. To video je dlouhý, to znamená, bude ti to trvat, budeš si to stopovat, budeš si to vracet. Vůbec to ničemu nevadí, ale já věřím tomu, že je opravdu důležité pustit se do akce, začít to klikat hned, protože se do toho jinak nepustíš. To video si pustíš někde na druhé obrazovce, budeš nad tím uvažovat, řekneš si jo, to je zajímavý a už se k tomu nikdy nevrátíš. Takže já fakt doporučuji, pokud to myslíš s e-shopem vážně, dělej to se mnou od začátku, podle toho videa, podle toho návodu, který ti tady dám. Tak a po úvodu jdeme konečně na to. První věc, kterou samozřejmě musíš udělat, je založit si účet na ShopTetu. Tady mám dobrou zprávu. Se ShopTetem se mi podařilo vyjednat 30% slevu na jakýkoliv tarif, který si vybereš. Tady je možná dobrý se právě trošku zastavit u těch tarifů. Vidíš, že tady mají v ShopTetu na výběr několik tarifů, je tam rozdíl mezi roční platbou na 2 roky, dostanete tam vždycky nějakou slevu, samozřejmě, když zaplatíte nějakou částku dopředu. Já mám tu zkušenost, že pro takový ty opravdu mini e-shopy, ty maminkovské e-shopy, často stačí ten basic tarif. A potom už samozřejmě záleží na vás, kolik máte produktů, tam se to typicky velmi často láme, jo, že do těch vyšších tarifů přecházíte kvůli těm produktům, ale opravdu ty doplňky, které tam narůstají s těma zvyšujícíma se tarifama, jsou velmi, velmi zajímavý a myslím si, že vždycky dokážete vybrat ten tarif, který pro vás bude příhodný. Dokonce, ano, je tady ta možnost free tarifu pro mini e-shopy, zase možná pro nějakou maminku, pro nějaký mini e-shop, pro nějakého řemeslníka, který prodává nějaký umělecký výrobek, jo, nějakou sošku, nebo já nevím, co teďka mě nenapadá příklad, tak i ten free tarif má určitě svoje užití a jsou lidi, kterým to vystačí. Každopádně pokud chceš 30% slevu na první fakturaci, platí to pro měsíční fakturace, tak využij tady tenhle slevový kód SLEZÁK30, proklikni se přes link, který najdeš pod tady tímhle videem. Slevový kód potom klasicky zadáš při platbě a bude ti započítaná ta 30% sleva. Myslím, že je to hezký bonus do startu každého e-shopaře. No a co je důležitý říct, tak ten kód platí pro prvních 100 lidí, takže doporučuji moc neváhat, aby ti tady tahle šance na levnější ShopTet neunikla. Tak jo, a my jdeme konečně už reálně založit e-shop, pustit se do toho. Teď už teda jen stačí kliknout na link pod tímhle videem a potom je to velmi jednoduchý, tady prostě zadáš svůj e-mail, s kterým potom chceš pracovat, který chceš mít spojený s tím e-shopem. Tak já si dám srdce@matějslezák.cz, za chvilku uvidíte proč srdce a vyzkoušet zdarma. Tady nám nabíhá nějaký loading
A v tuto chvíli takhle jednoduše jenom po zadání mailu jsme v administraci, v prostředí, kde všechno to, co se děje v e-shopu, uvidíš, upravuješ e-shop a tak dál. Tohle je vlastně místo, ve kterém se budeme celý to video pohybovat. Co je ještě důležitý říct, do mailu ve chvíli, kdy si uděláš tu registraci, jak jsme si ukázali, ti přijde tady tenhle e-mail, ověření e-mailové adresy a tady jenom klikneš na ověřit e-mailovou adresu. Rovnou tady tohle místo, do kterého ti to hodí, je dobrý si projít nějakým způsobem tady nastavit telefonní číslo, e-mail, z kterého chceš komunikovat. Doporučuji aktivovat si dvoufázové ověření. Samozřejmě každá bezpečnostní vrstva je dobrá a určitě by tě mrzelo, kdyby ti za rok někdo zbytečně hacknul e-shop. No a tady si můžeš nastavit nějaké upozornění, který chceš, aby ti potom chodili. Takže tohle je takový základ, který můžeš začít. Tady není nic zákeřného. Obecně jenom pro nějakou orientaci v té administraci, co je tady důležitý. Myslím si, že docela důležitý a užitečný je tohle tlačítko zobrazit obchod, který ti ukáže vlastně v jakém stavu je tvůj e-shop v danou chvíli, podle toho, jaký tam děláš změny. Tady vidíš, že jsme na nějaké základní šabloně, takže v tuhle chvíli naprosto nezajímavý. Tady v téhle části ti od ShopTetu budou vyskakovat různé novinky, případně třeba upozornění na fakturace a takovéhle věci. Je většinou možné si to odkřížkovat. A tady vidíš, že ta zpráva, která je pro tebe nejaktuálnější, to znamená, že si můžeš objednat tarif, tak ta vlastně nejde oddělat. Můžeme si tady ale rovnou ukázat to, že ve chvíli, kdy ti dojede to 31-denní testovací období, nebo jak tomu správně říct, a budeš chtít pokračovat po tom, co si všechno nastavíš a vyladíš a vyzkoušíš, tak vlastně i rovnou tady můžeš využít to objednat, zvolíš si ten tarif, který ti bude vyhovovat, který potřebuješ, třeba podle toho počtu produktů. No a tady můžeš zadat právě ten slevový kód, což je teda slezák 30, který ti, jak už jsme si říkali, umožní využít 30% slevu na první fakturaci. Potom ti tady taky vyskočí takovýhle poměrně užitečný průvodce, pokud jsi fakt úplný začátečník, začínáš tady tenhle e-shop stavět opravdu od nuly, jsi v té administraci poprvé, tak doporučuji, není to vůbec žádný problém, je to fakt rychlovka, si toho průvodce proklikat. Ono ti to tady takhle zhrne vlastně tu administraci, jak to tady vypadá, hlavní menu, jo, ShopTet univerzita, tam jsou nějaký vzdělávací články a tak, taky doporučuji. Upozornění, kde ti budou vyskakovat různé věci, ať už nové objednávky, hlídací psy a takovéhle věci, vždycky si toho samozřejmě všimneš. Tady je help, podpora, můžeš volat do ShopTetu, když máš nějaké dotazy, je to velmi příjemný, protože není problém se tam dovolat a velmi ochotně ti s většinou věcí poradí, takže to je velká výhoda ShopTetu. A my začneme tady touhle položkou vzhled a obsah. Půjdeme do šablon. A tady vidíš vlastně šablony, které nám nabízí ShopTet. Jsou to úplně standardní šablony, je pak možnost si vlastně dokoupit nějaký, řekněme, prémiový šablony, ale já doporučuji a fakt pevně jsem přesvědčený o tom, že pro drtivou většinu zase malých e-shopů, který začínají, chtějí si to nějak vyzkoušet nebo chtějí mít prostě good enough e-shop, který bude fungovat, bude stále lepší než drtivá většina jiných e-shopů na ShopTetu, tak já vždycky doporučuji, začněte, využijte tu šablonu Classic. Je to naprostý standard v rámci e-commerce a ano, potom ta námitka může být, no dobře, tak já budu mít ale Classic šablonu a to má milion jiných e-shopů. Ano, má, ale v dnešní době by stejně to odlišení, to, jestli ten e-shop bude, řekněme, originální, nebo jestli ty lidi osloví, neděláte tou šablonou. Děláte to primárně tím, jaký budete mít fotky, jaký budete mít obsah, jaký budete mít copywriting. Ta šablona samotná, ano, má to nějaký vliv, bez pochyby. Ale ty ostatní věci jsou podle mého daleko důležitější a když ty ostatní věci budete mít dobrý, tak je z mého pohledu velmi chytrý a jednoduchý ten poměr cena výkon vzít si tu Classic šablonu, která je ověřená, každý s ní umí. Lidi ji znají, jo, z hlediska UX je to prostě nějaký zažitý standard, tak já fakt věřím tomu, že je to nejlepší řešení. Takže tady v podstatě nic neměníme, protože ta Classic šablona je aktivovaná defaultně. Dál půjdeme tady do téhle záložky rozvržení a kde už se to začíná lámat, kde už někteří e-shopaři vymýšlí s prominutím kraviny, jsou tady tyhle třeba boční zobrazení. Já si moc nedokážu představit e-shop, kde by to dávalo v dnešní době velký smysl. Pokud je to standardní malý e-shop, který neprodává nějakou super komplikovanou věc, takže bavíme se opravdu o 99% e-shopů, zvolte si tady tohle zobrazení. V rámci kategorie nechte tady tohle zobrazení. V rámci detailu produktu si dejte tohle zobrazení. Jo, tady zase nechceme tu boční linii. A u článku a stránek, tam se o tom dá trošku diskutovat, ale já doporučuji na start taky to jednoduché zobrazení. Tak, tady vidíme, že se nám to nastavení průběžně ukládá a jdeme do prvků. Zase,
Spousta e-shopařů nad tím hrozně dumá, vymýšlí tady nějaké nesmysly. Já vám ukážu nejjednodušší řešení, který opět věřím, že pro drtivou většinu je správný a dostatečný. Tady v tomhle bočním sloupci necháme jenom filtry. Kategorie můžeme vyhodit. Online platby si přesuneme do patičky, to znamená sem, takhle jednoduše vy jenom ty věci si můžete přetahovat. Top produkty je naprostý nesmysl pro drtivou většinu e-shopů, takže můžeme zrušit. Tady máme další položky, z kterých si můžeme vybírat. Nás v tuhle chvíli bude zajímat kontakt, který si taky přetáhneme do patičky. A dále nás bude zajímat tady tahle položka Information for you. Tohle jsou 3 základní věci, které v patičce musíte mít. Je to nějaký důvěryhodnostní prvek, ukazujete tam kontakty, ukazujete tam obchodní podmínky a tak dál. Tohle je něco, s čím musíte začít. I to ukazovat online platby. Ano, může se u nás platit Vizou, může se u nás platit Mastercardem. Hraje to do té skládačky důvěryhodnosti. Každý e-shop musí být důvěryhodný. Jako další bonus vám pod tímhle videem dám odkaz na checklist zdarma 45 bodů důvěryhodnosti, který musí každý e-shop splňovat, aby se u něj lidi nebáli nakoupit, aby si nemysleli, že je to nějaký podvodný e-shop. Takže běž dolů pod video, stáhni si tady tenhle checklist 45 prvků, který si na e-shopu musíš zkontrolovat, až ho budeš mít hotový. Je to úplně zdarma. Tak a tohle nám pro tuhle chvíli v těch šablonách stačí. Můžeme se klidně podívat pro zajímavost do toho e-shopu, jak to v tuhle chvíli vypadá. My jsme v podstatě udělali to, že v kategorii tady na boku vidíme filtrace. Když půjdeme na produkt, tak tady na boku žádný sloupek není. Na homepage ten boční sloupec taky nemáme, tím se nám to pěkně pročistilo. A v patičce teda vidíme, že máme kontakty, které ještě nemáme vyplněný, potom vidíme, že přijímáme online platby a tady jsou, jak jsem říkal, ty informace pro vás, jak to má shop teď nazvaný, obchodní podmínky, GDPR a tady tyhle věci. Jo, takže není to samozřejmě zdaleka dokonalá patička, ale ty základní informace tam jsou, jako nějaký odrazový můstek nám to stačí a jak říkám, už v tuhle chvíli tou patičkou předbíháte spoustu dalších malých e-shopů, který ani tohle v té patičce nemají. Pokračujeme dál, vzhled a obsah a teďka se překlikneme na editor. V tuhle chvíli v tom editoru pojďme začít logem. Já vám tady odhalím, co jsem vymyslel za fiktivní e-shop, na kterým si to celý ukážeme. Když dáme nahrát, tak vám tady teďka slavnostně můžu odhalit, že nový e-shop, který jsem tady fiktivně pro naše účely vymyslel, se jmenuje Hliněné srdce a budeme prodávat nějaký keramické výrobky. Nahráli jsme to logo a už vidíme, že ho tady máme na začátku na té homepage propsaný. Takže v tuhle chvíli konečně ten e-shop začíná vypadat trošku podle toho, jak si začínáme představovat. Co je ještě důležitý, když vy pak půjdete na ten e-shop, na něm si potom můžete proklikávat samozřejmě podle toho, co si tam zrovna upravujete a vy tady pořád vlastně ve chvíli, kdy budete přihlášení, nahoře vidíte tady tuhle, řekněme, administrační lištu. Představte si potom, že budete v nějakém produktu, budete ten produkt chtít upravit, tak třeba tady vidíte upravit produkt a jdete přímo do administrace toho produktu, ale to teďka ještě trošku předbíhám. Logo máme teda vyřešený v tuhle chvíli a další důležitá věc, kterou tu šablonu trošku ohneme proto, aby vypadala podle té naší značky, podle nějaké tonality, kterou chceme předat těm zákazníkům. Samozřejmě ty barvy vám pomůžou udělat nějaký dojem, jo? Vytvářet nějaký brand. Takže my, když si představíme, že máme hliněné srdce, nějaká ruční práce, hlína, hnědá barva, tak já ten celý e-shop samozřejmě budu chtít trošku ladit do těch barev. Tady vidíte defaultně, že u té šablony Classic jsou přednastaveny zhruba tyhle barvy. Když se zase vrátíme do toho e-shopu, tak jak je v tuhle chvíli pořád přednastavený, tak o čem se bavíme, jaký barvy vlastně můžeme upravovat. Bavíme se třeba tady o té modré liště toho horního menu, bavíme se o tady těchto tlačících, jo, vidíš, že teďka ho máme takový, jak to říct, tyrkysový. Když na něho najedu, tak nám trošku stmavne, aby tam byla vidět ta interaktivita a tohle jsou všechno místa, kde ty si ty barvy můžeš upravit, je to naprosto super. Samozřejmě v ideálním světě ty by se měl bavit s nějakým grafikem, který ti udělá tady tuhle strukturu těch barev, aby to dávalo smysl, aby ty barvy byly, řekněme, dostatečně výrazný pro ty prvky, pro ty tlačítka, což je trošku teďka přesah do UX, kam se pouštím, ale nechci se tam pouštět úplně do detailu v tomhle videu. Já doporučuji klidně pobav se s AIkem, s Claudem, s chatem GPT, řekni, mám tady návrh loga, to logo má takovýhle barvy, ta firma bude prodávat tohle a tohle, chci, aby to působilo takhle a takhle, tady máš prvky, které potřebuji vymyslet do ShopTetu a nahoď mi barvy. Jo, takže takhle já jsem to udělal a doporučilo mi to barvy, které já tam teďka v rychlosti nahážu. Tak, tady vidíš, že to máme laděný celý do hnědé podle těch barev, který mi AI doporučilo. Nemyslím si, že je to něco, čím by se měla na začátku nějak úplně extrémně trápit. Trošku smysl to dávat musí,
a vždycky je dobrý, jak když to teďka zase uložím, tak se můžeme podívat na ten samotný obchod. A tady hned vidíš hnědá ta horní lišta, tlačítka máme taky hnědý, dochází tam zase k nějaké interakci, to znamená najedu na to, ta hnědá trošku stmavne, jo, a takhle ty si ty barvy můžeš navolit tak, aby to ladilo prostě k té tvé značce, k tomu tvýmu logu. Tady nám to v tuhle chvíli stačí, pokračujeme dál, vzhled a obsah, titulní strana. Tohle je moje velký téma v rámci recenzí e-shopu, který dělám na mém YouTube, klidně mrkni, je jich tam spousta, věřím, že se tam to hodně rozvíš a bude tě to hodně inspirovat. Se často trápím a komentuju tady tenhle prvek. Je to ten takzvaný uvítací text. Pojďme si rovnou ukázat na tom e-shopu, tak jak ho v tuhle chvíli máme, co to je. Je to tady tahle část. Mnoho e-shopařů, kteří začínají, tam nechávají tady tohle, vítejte v našem obchodě a pod to napíšou, když bychom si teda řekli, že jsme nějaký fashion obchod, prodáváme nejlepší fashion, dobré oblečení, máme boty i hodinky, nakupte u nás, budeme se těšit, jo? Takovýhle nějaký nesmyslný texty. Tady je velmi důležitý už v tom titulku předat nějakou hodnotu, říct něco o tom e-shopu a potom tohle využít, jo? Říct těm zákazníkům, proč by u nás měli nakoupit, snažit se tam předat krátce nějaký příběh a ideálně i nějaký, řekněme, konkurenční výhody. Já jsem si v rychlosti udělal v Claude AI v Coworku projekt, který bude mi pomáhat s tím hliněným srdcem, když takhle budeme tam chtít nahodit nějaký texty, ať to máme fakt úplně konkrétní, takže můžete se klidně podívat, jak já s tím pracuji tady v rychlosti. Můžeme na to klidně pak udělat nějaký další video, jak s Claude Coworkem, který v tuhle chvíli jsme na začátku června 2026 používám a vlastně mi to s e-shopama pomáhá úplně nejvíc ze všeho, takže já vám teďka klidně ukážu, jak to můžeme použít pro tvorbu tady toho uvítacího textu. Napiš mi pro můj e-shop Hliněné srdce uvítací text, který je na homepage ShopTetu, chci krátký titulek, který už sám o sobě předá nějakou hodnotu a pod to 2-3 krátké odstavce, který můžeme použít jako úvodní text na homepage. Jenom pro zajímavost, já už takhle do AI nepíšu, používám nástroj Whisperflow, dám na to taky odkaz do popisku, je to velmi užitečný, jednoduchý, extrémně to zrychluje práci. A ještě vás možná zarazilo, že ten prompt je takhle velmi jednoduchý, bez nějakého kontextu. Tím, že je to v Claude Coworku, tak já už tam mám nalitý nějaký instrukce o tom e-shopu, jak si to představuju, co ten e-shop dělá, co prodává, takže to AI už ten kontext ví a myslím si, že by už teďka to mělo vyhodit nějaký vlastně pěkný text na první dobrou. Tady rovnou vidíme, že nám to vyhodilo 3 verze titulku, za mě není ani jeden úplně dokonalý, ale tady teďka nehrajeme na nějaký copywriterský mistrovství, takže klidně dejme ručně točená keramika z Beskydské dílny. Nevím, jestli se říká točená keramika, mi to připadne trošku spíš jak zmrzlina, ale tak pro tuhle situaci. Jo, a tady hned vidíš, že to není vítej v hliněném srdci nebo vítej na e-shopu, ale už tady říkáme minimálně, že je to ručně. Mně se točená nelíbí, já tam asi dám dělaná, i když to možná taky není správně. Ale hned vidíme ruční keramika z Beskydské dílny. Jo? Už tady tohle mě vlastně představuje samo o sobě, co ten e-shop dělá a to je správně, tak to má být. No a tady si pojďme skopírovat rovnou ten text, který nám to nahodilo, hodíme ho tady takhle bez dalšího. Vyrábíme hrnky, vázy, mísy. Nebudu to číst úplně do detailu, jo, ale tady dokonce vidíme, že to zmínilo jakoby ty majitele, kteří to vyrábí, jo, to v tom briefu, proto já jako jsem taky měl. Takže nebudeme tohle řešit do detailu, ale ten princip je tady, myslím, docela hezky zmáknutý. Co tady rozhodně doporučuji vždycky udělat, je nějak ten text udělat příjemnější, strukturovanější. Ten základ, který je tady hned i udělaný, jsou ty odstavce, jo, že to není hrouda hrča textu, což nemám rád. Další typ, který můžete udělat a který to velmi zpříjemní, je udělat nějaký stučnění některých textů, takže můžete dát, já nevím, dílna v Javořině, což je nějaká, myslím, fiktivní vesnice v Beskydech. Tady můžeme dát šamotovou hlínu, zase jo, nevyznám se v tom, tak nevím, jestli něco takového existuje, ale může to být nějaký USPčko, řekněme konkurenční výhoda. A tady můžeme dát třeba trvanlivé ručně dělané. Ve chvíli, kdyby tam byly třeba zmíněny kategorie nebo produkty, to znamená, kdyby tady byla věta, kdyby jsme tam dali větu vyrábíme hrnky, talířky a hrnce, tak hrnky, talířky a hrnce můžete udělat jako odkaz pro klik na danou kategorii, kde ty produkty budou. Je to dobrý nápad z mnoha různých důvodů, takže doporučuji to určitě udělat. Tady si zase jenom prakticky můžeme ukázat. Představme si pro příklad, že chceme prolinkovat tady tohle. Samozřejmě v tuhle chvíli je to blbost, ale představme si, že je tam napsáno třeba hrnky, my to chceme prolinkovat na kategorii hrnky, tak si to takhle označíte, klikneme tady na odkaz, vložíte tady odkaz a je to hotový. Ano, můžete tohle vyladit k dokonalosti, můžete tady vložit fotky a tak dál. Určitě to doporučuji, v tuhle chvíli mi to nechme takhle poměrně jednoduše, ale zase
určitě jsme to v tuhle chvíli posunuli dál před mnoho jiných konkurenčních e-shopů. Uložíme, můžeme to obnovit a rovnou se tady podíváme, že tady hned máme lepší, zajímavější text. Teďka si říkám, že bez té fotky je to trošku smutný, takže pojďme si rychle ještě vygenerovat nějakou fotku. Udělej mi prompt pro Gemini banánu, který vygeneruje fotku, kde budeme mít ty dva majitele v keramické dílně v nějakým přirozeném prostředí, ať to není nějak moc načančaný, a aby to byla fotka, která bude vhodná pro vložení jako doprovodná fotka tady do té sekce o nás. Takže já jsem tady zase v rychlosti nadiktoval jenom nějaký prompt, aby nám to nachystalo prompt do Gemini banány, kterou používám na generování fotek. Ono to z nějakého důvodu si přehodilo automaticky do angličtiny, ale to nám vůbec nevadí, ono to bude líp potom generovat. Skopírujeme, hodíme do banány a uvidíme, co z toho vypadne. Tak, myslím, že je to docela dobrý. Samozřejmě je to AI na první dobrou. Pokud vy takovou fotku budete vkládat, tak 100% doporučuji, dávejte tam reální fotky, nesnažte se to tím AIkem očurat. Tady to máme opravdu jenom pro ilustrační použití. Samozřejmě zůstává nám tady ta hvězdička, ani to teďka nebudu retušovat. Uděláme to tou nejjednodušší možnou formou, která samozřejmě není ideální, ale zase snažíme se rychle udělat obstojný e-shop, takže uděláme to tak, že tam tu fotku jednoduše vložíme pod to. Tady si nahráme soubor, normálně to tam přetáhnete ze složky. Ano, nahráváme to zbytečně velký, mělo by se to zmenšovat a tak dál, ale opět neřešíme naprostý detaily tady. Vrátíme se a takhle tam tu fotku jednoduše vložíme. Pojďme se schválně podívat, jak to bude teďka vypadat. Obnovíme. Jo, a myslím si, že tohle je rozhodně lepší, zajímavější a už těm lidem zase, za předpokladu, že by to byla teda realistická fotka, jo, tak už těm lidem zase přidáváme nějakou atmosféru. Jste tam vidět jako majitelé, je to naprosto super a posouváme se zase před mnoho e-shopů, který i na tady tuhle drobnost, naprostou drobnost a vlastně jednoduchou věc k udělání kašlou. Jo, a pak to samozřejmě můžete do budoucna ladit, dát tady nějakou koláž těch fotek víc, prokládat to, dávat tam nějaké grafické prvky, ale myslím si, že tohle vlastně pro tuhle chvíli úplně naprosto stačí. Pojďme dál, trošku dotáhnout tu homepage a posuneme se na moji oblíbenou sekci bannery. V tuhle chvíli, když se sem vrátíme, tak máme tady tenhle model, jeden velký banner, dva malý bannery. Za mě je to naprosto v pohodě. Není dobrý tam mít tady tyhle karusely. Ano, můžou být výjimky z nějakých důvodů, ale já si myslím, že i do začátku v rámci zase nějakého zjednodušení naprosto stačí mít jeden velký, dva malý, nebo dokonce co stačí, mít jeden velký banner. Úplně v pohodě do začátku. Spíš je důležitý, co na tom potom sdělíte, jakým způsobem tam předáte nějakou zajímavou informaci. To je to, na co byste se měli soustředit, a ne to vymýšlet tady dva bannery, abyste zaplnili karusel, nebo dokonce 3, nebo dokonce 10 těch bannerů tam dát, jak taky někteří dokážou, a vymyslet prostě, jak tady předat nějakou zajímavou hodnotu. Pojďme teda do bannerů, jsme teda pro rekapitulaci vzhled a obsah bannery. A překlikněme si rovnou na ten karusel, což jsou ty dva velký bannery, které se nám tam mění. No a my rovnou pojďme jeden ten karusel vypnout, takže to zrušíme tady touhle viditelností. Když to uložíme, tak už rovnou tady vidíš, že by nám vlastně ten posuvník měl zmizet. Je to tak, už nám tady jeden banner trčí napevno. Doplňkové bannery jsou tady tyhle dva boční, který si v tuhle chvíli pro zjednodušení taky vypneme. Ale jinak já proti ním nejsem, a pokud to pak budete ladit a ten e-shop prostě v průběhu času zlepšovat, tak klidně tady tuhle verzi velký banner, dva malý doporučuji. Tak a když obnovíme, tak vidíme, že je tady jenom jeden banner. Samozřejmě tady ten ukázkový v tuhle chvíli není úplně ideální, je nekvalitní, jo. Vidíte, že ten text je takový rozpixelovaný, rozmazaný, zbytečně široký. Pojďme teda do karuselu, pojďme ho změnit. Tady si to normálně proklikneš. Zobrazit banner. Tady ve chvíli, kdybyste těch bannerů měli víc, nebo jste měli třeba ty malý bannery, které budou nějakým způsobem třeba drobnější a na mobilu už by se blbě zobrazovaly, tak vy každý ten banner můžete vlastně na mobilu skrýt, nechat na mobilu třeba jenom jeden velký s velkým textem, aby se dobře četl. Dá se s tím potom pohrát. Zase nepůjdeme do detailu, ale chtěl jsem to zmínit, aby bylo jasný, že vy v rámci ShopTetu nejste zamčení v tom, že nastavíte nějaký bannery a tak se budou zobrazovat jak na desktopu, tak na mobilu. Je dobrý nad tím přemýšlet, na ten mobil to vlastně zjednodušovat, upravovat, případně ty bannery dokonce ubírat. My to v tuhle chvíli necháme zobrazený všude a já tady rovnou vyměním ten banner. Tady tímhle smažeme ten starý a dáme nahrát. Opět, já jsem si už dopředu připravil banner přes AI, který teďka nahrajeme. Prosím, nekritizujte mě, ten banner je strašný graficky, já to vím, jo, ale zase je to o tom, aby jsme rychle si ukázali nějaký příklad.
Já to v tuhle chvíli uložím, ano, tady můžete ještě dělat nějaké popisky a tak dál, můžete si to doplnit, ale nám jde teďka o to ukázat ten banner. A pojďme se vrátit na homepage, obnovíme a už tady máme užší banner, jo, takže hned nám to i v tomhle zobrazení nám to ukáže konkurenční výhody, takzvaně před tím ohybem. Už tady máme i náznak produktu. Co je důležité na banneru, já to vždycky zdůrazňuji, je udělat tlačítko, jo? Aby ti lidi pochopili, a zase trošku jdeme do UX, nějakých úplně totálních základů, aby ti lidi pochopili, že ten banner je klikací. Jo? No to tlačítko reálně není, v tuhle chvíli je to, že jo, napsaný v té fotce, kliknout můžete kdekoliv na ten banner, ale vizuálně by to tam vždycky mělo být. A tady říkáme originální keramika pro vaši kuchyň, takže už zase na první dobrou, když na ten e-shop někdo přijde, říkáme, děláme keramiku pro vaši kuchyň a na té fotce nějak ukazujeme, ano, zhruba v tomhle, řekněme, nějakým rustikálním stylu u nás ty věci můžete čekat. A já myslím, že když se podíváme tady na tuhle část, jo, začneme od toho loga a půjdeme pod ten banner, tady tohle jsme samozřejmě ještě neřešili, tak já myslím, že už tohle nám navozuje nějakou atmosféru, trošku ti lidi, kteří přijdou, tak už v tuhle chvíli uvidí, jo, tak můžu asi čekat tohle, bude to takový hodně vesnický, myslím si, že už tímhle začínáme tu zprávu, tu náladu sdělovat, jo? A to je to, co jsem říkal. Nedělá to, jak vypadá ta šablona, jo? Nebo ne nějak extrémně výrazně, ale daleko víc to dělají ty barvy, to, jaký tam zvolíte fotky, jaká bude ta grafika a tak dále. Co je určitě důležitý, tak je změnit si tady tu cílovou adresu, jo? Ty lidi by se vždycky měli odsud někam prokliknout a my třeba potom uděláme kategorii, já nevím, talíře, takže by tady bylo hliněné srdce lomeno talíře, aby když se ti lidi prokliknou, aby se teda dostali do nějaké kategorie. No, takže tohle je ještě důležitý v těch banerech. Zůstaneme stále v těch banerech, vzhled a obsah banery a co je za mě extrémně důležitý, spoustu e-shopařů na to kašle, je to strašně jednoduché, pojďme si to ukázat. Jsou to takzvané konkurenční výhody. Zase ukážeme si to v reálu, jak to vypadá, je to tady tahle lišta. Jo, takže tohle je přednastavený v ShopTetu v rámci té šablony. Spoustu e-shopařů to tam nechá a je to smrtelný hřích e-shopaře, tady tohle. Vy se nad tímhle opravdu musíte zamyslet a říct si, proč u mě ti lidi teda reálně nakoupí, proč jsem jiný než ostatní konkurenční e-shopy, proč by je to mělo zajímat. Jo, tady máme teda od ShopTetu garance doručení, dárek zdarma, přes 3000 výdejních míst, doručení do druhého dne. Já vždycky říkám, že z těch přednastavených konkurenčních výhod může být zajímavý to doručení do druhého dne, pokud to umíte garantovat. Globálně to moc jako malý e-shop nemá šanci dokázat, protože jak když si objednám v 11 večer a budu si tady číst, že doručíte do druhého dne, tak to nikdy nedoručíte. Jo. Takže tohle nemá vůbec jako smysl tady nechávat, je důležitý zamyslet se na vlastníma konkurenčníma výhodama. Zase odkazuju na moje starší videa. Milionkrát jsem tam na to narazil, milionkrát jsme to řešili, jsme porovnávali konkurenční výhody e-shopu. No, takže tohle je fakt důležitý se nad tím zamyslet. Pojďme si teda ukázat, jak ty konkurenční výhody změnit, jak si tam trošku pohrát s nějakýma nastaveníma, jak z toho vytěžit maximum, kde sehnat tady tyhle ikonky. Já zase nejjednodušší řešení je v podstatě přes AI si opravdu vygenerovat ty ikonky v jednom stylu. Když by hliněné srdce mělo konkurenční výhodu, veškerá keramika je ručně točená, pořád teda disclaimer, nevím, jestli je to správný pojem, ale to je jedno, tak bychom si mohli klidně vygenerovat ikonku nějakého toho hliněného kruhu nebo hrnčířského kruhu, nebo jak se to jmenuje. Pokud bychom řekli, že jsme schopni do každé té keramické lahvičky, hrnečku, talířku vyrýt věnování, tak tady můžeme dát ikonku, která bude zobrazovat jakoby ruční podpis a může tady být napsáno věnování na každém hrníčku, jo, cokoliv. Je dobrý si tohle v AI vygenerovat. Případně je možný jít do nějakých databází, jo, tady tohle flaticon.com nebo freepik.com. Je možný si prostě hledat v různých setech předpřipravených, najít si, co se vám hodí, vyhledávat, jo, všechno tady můžete. Je pak důležitý, ale v tomhle scénáři si pohlídat nějaké licence, to znamená, jestli ty ikony můžete používat zdarma, jestli je potřeba někde za ně platit, jako v případě nějakých fotobank a tak. Ale v dnešní době myslím si, že udělat to přes AI je nejrozumnější. Pojďme se vrátit do administrace, jsme teda ještě jednou řeknu vzhled, obsah, banery, konkurenční výhody a pojďme si jenom ukázat, jak se ta konkurenční výhoda mění. To nastavení se mění tady, název baneru, to vás zajímá. Pojďme si hrát s tím, že teda jedna z konkurenčních výhod je to vyryté věnování, takže můžeme napsat vyryté věnování zdarma a text baneru dáme na přání, vyryjeme jméno pro obdarovaného.
Zase, není to samozřejmě dokonalý, co se týče copywritingu, nemám tohle úplně promyšlený, ale když si to teďka obnovíme, tak bychom tady měli vidět u té ikonky toho dárečku, vyryté věnování zdarma, na přání vyryjeme jméno pro obdarovaného. Je dobrý vždycky, když ty konkurenční výhody budete psát, je držet v nějaké, řekněme, stejné délce, ten popis hlavně, ať to není tak, že tady bude jeden řádek, tady budou 4 řádky, tady budou 3. Vždycky je dobrý, aby to bylo plus minus stejný, aby se nám ta stránka nerozpadla. Jo, stejně tak ten název doporučuji, aby byl krátký, vždycky jak 2-3 slova maximálně. Zamyslet se nad tím a tohle je extrémně důležitý. Ještě se vrátíme do nastavení těch konkurenčních výhod, takže vzhled, obsah, banery, konkurenční výhody. Nechte zaplý defaultně tady tohle nastavení, že ty konkurenční výhody jsou viditelné na úvodní stránce, na kategorii a na stránce produktu. Zase pojďme si to ukázat, jak to vypadá v realitě. Když půjdeme do kategorie módní doplňky, tak ty konkurenční výhody vidíme tady dole na té stránce. Jo, a vy to chcete, aby na jakékoliv kategorii, kde vy to založíte, se vám ty konkurenční výhody zobrazovaly. Stejně tak, když půjdeme na produkt, tak tady ty konkurenční výhody vidíte taky. Jo, takže tohle neměnit, nechat zapnout ty konkurenční výhody úplně všude. Pojďme dál. Vzhled a obsah a je důležité ještě zmínit tady tuhle stránku stránky nebo záložku stránky. Tady máte ty takzvané nudné legislativní věci, které musíte mít. Podmínky ochrany osobních údajů, obchodní podmínky, kontakty. Zrovna ty kontakty, když si prokliknete, tak tohle je stránka, ze kterou doporučuji vždycky si pohrát. Jo, tady máte defaultně kontaktní formulář. Zase můžeme se vrátit na náš e-shop a podívat se na kontakty. Když to prokliknete, tak tohle je něco, co vám tam ten, řekněme, ShopTet defaultně dá. To znamená, někdo napíše, dojde to na ten váš kontakt, který máte v ShopTetu jako administraci. Tohle ale samozřejmě není to, jak chcete, aby vypadala stránka kontaktů. Jo, v žádném případě. To znamená, nechte tam tady tenhle kód, který vám udělá ten kontaktní formulář a pod to zase nějakým způsobem si s tím vyhrát. Chcete tam určitě dát v ideálním světě vaši fotku vaší prodejny, fotku v tomhle případě té dílny, kde tu keramiku děláte. Chcete tam dát klidně mapku, kde vás ti lidi najdou. Chcete tam dát informaci o ezeročku nebo ičo, pokud jste živnostník, ičo ezeročka. Chcete tam všechny tady tyhle věci dát, chcete vlastně co nejvíce ukázat, chcete, aby se ti lidi nebáli, že neexistujete. Vy chcete ukázat, ano, my existujeme, nestydíme se za to, tady se prezentujeme. Já vždycky říkám, tady je naše adresa, můžete nám přijet dát přes držku, když se vám ten produkt nebude líbit. Jo, ti lidi mají rádi tady tenhle pocit. Takže tohle je něco, s čím se zase dá pohrát. Napiš mi krátký 2-3 odstavce strukturovaný text pro stránku kontaktů, kde vymyslíš fiktivní adresu, fiktivní ezeročko, fiktivní ičo, aby tam všechny tady tyhle důvěryhodnostní prvky na té stránce kontaktu byly. Otvírací dobu prodejny, návštěvní dobu dílny a tady tyhle věci. Já jsem zase v rychlosti hodil do Clauda jenom něco, ať mi to vymyslí fiktivní údaje, co by na té kontaktní stránce mohly být a jenom úplně v rychlosti si to tam zkusíme hodit. No, vypadá to docela dobře, je to nějakým způsobem strukturovaný. Tak, skopírujeme to. Je to absolutně špatně samozřejmě naformátovaný, chtělo by si to trošku pohrát v kódu, ale pojďme se podívat, jak to bude vypadat jenom, když to tam takhle tupě skopírujeme. Není to zdaleka ideální, absolutně ne, ale rozhodně je to lepší, než když tam budete mít jenom ten formulář. Takže tohle je místo, s kterým si potom můžete pohrát, zase vložit tam fotku, jak říkám, fotku té dílny zvenku, zevnitř, ale principiálně tady tyhle informace, to znamená nějaký ezeročko, a je to všechno fiktivní samozřejmě, otvírací doba prodejny, jo, dílny, navštivte dílnu po předchozí domluvě. Principiálně tyhle informace na té stránce kontaktu chcete. Tak jo, a jdeme zase na trošku zajímavější část, a to jsou produkty. Takže klikneme produkty, dáme přehled. Tady máme testovací produkty, které se nám zobrazují od ShopTetu v rámci toho testovacího nebo defaultního prostředí. Ty si všechny smažeme, ty nás už v tuhle chvíli vůbec nezajímají. Nejjednodušší, jak se dají dělat tady tyhle hromadné akce takhle narychlo v adminu, je, že si všechny označíte, dáte funkce, smazat produkty i varianty a nemáme v tuhle chvíli vůbec žádný produkt, takže i ta homepage najednou bude smutná, nudná, nic tam není. No, ale my si tím, že ty věci začneme pomalu plnit, uděláme z toho e-shopu už opravdu naše místo, hliněné srdce, kde bude všechno parádní. Jdeme teda do produkty kategorie a na začátku my si musíme založit kategorii, do které budeme vkládat ty produkty. Je důležité se vždycky nad tímhle zamyslet, jak ten e-shop má být strukturovaný, říká se tomu informační architektura. Je to samo o sobě velká alchymie, souvisí to se SEM, souvisí to s nějakým uživatelským zážitkem, s UXkem. Pojďme se ale bavit o tom, že tenhle e-shop bude fakt jednoduchý, bude prodávat hrnečky, bude prodávat talíře a bude prodávat vázy. A tam není moc nad čím přemýšlet, prostě uděláme 3 kategorie, hrnečky, talíře, vázy.
Tady si dáme přidat hlavní kategorii. Název budou hliněné talířky. Vy chcete vždycky, aby ta adresa byla vlastně co nejjednodušší. Jo? Maximálně třeba nějaký 2-3 slova, když to bude jedno, tak je to ještě lepší. Toto je adresa, kterou vy si potom samozřejmě změníte na hliněnesrdce.cz nebo cokoliv, co vy potřebujete. A bude to teda hliněnesrdce.cz/talířky. Jo? Nebo kdybychom si udělali analýzu klíčových slov, tak bychom možná zjistili, že tam má být keramické talířky, ale zase jdu do hloubky zbytečně. Ono i udělat ten název správně je trošku alchymie, protože někdo by možná řekl, že stačí talířky, někdo by řekl, že má být talíře. Já v tuhle chvíli si myslím, že ten e-shop, když se do toho vžiju, do toho hliněného srdce, tak tam je pro nás opravdu prioritní hrát na ty emoce. Jo? Takže mně přijde, že ty talířky je takový, že se to k tomu hodí trošku víc. Možná z hlediska klíčových slov je talíře vyhledávanější, ale v tuhle chvíli mně tohle připadne jako nejlepší řešení. I to, že tam nedáme jenom talíře, talířky, ale že tam dáme ten dovětek nebo to přídavné jméno hliněné, tak mi celkem dává smysl. Nechme to v tuhle chvíli takto. No a horní popis kategorie. Ono v jednu chvíli to nemělo takovou váhu a říkalo se, že už je to zbytečný. Teďka s AI nástrojem a vyhledávání v AI nástrojích, takzvaný to geo, nebo jak se tomu říká. A ty horní popisy kategorií zase trošku dostali na důležitosti, takže necháme si zase AIkem vygenerovat nějaký horní popis a ukážu vám přesně, co to je. Zase jsem tady nadiktoval nějaký úplně punkový prompt, uvidíme, co z toho vypadne. Ten text už je poměrně docela dlouhý, ale zase nejsme tady od toho, aby jsme dělali copywritingové školení. Platí tady úplně to stejné, co jsem říkal u toho textu na té homepage. Trošku to udělat zábavnější, minimálně tím, že tady některé věci, které jsou relevantní, stučníte. Tady můžeme dát, že jsou v průměrech nějakých, jo, všechno je to samozřejmě fiktivní, zase říkám dokola. A tady můžeme dát třeba sváteční stůl. Je to jedno, jo? Jde mi teďka fakt ukázat jenom ten princip, že i tady tohle blbý stučnění pár položek ten text udělá prostě příjemnější. Zase platí to, co bylo u toho textu o nás na homepage. Můžete tady doplňovat fotku, když tak by se to nemělo úplně přehánět. Můžete tady dát video klidně do toho horního popisu. No a když se teďka vrátíme na homepage, tak už vidíme, že nám tady přibyly hliněné talířky a když je otevřeme, tak tady vidíme ten horní popis. No, takže se blížíme, je to zajímavější, vrátíme se tady do kategorií a smažeme ty, které nás už nezajímají, ať už to máme čistý a máme tam už jenom ty naše kategorie. Tak, máme hliněné talířky. Pojďme si přidat jenom, ať je v tom pořádek v rychlosti, ty hrnečky a ty vázičky. Tak, já jsem tady v rychlosti jenom vyplnil hliněné hrnečky, URL dáme hrnečky, horní popis tady už vyplňovat nebudu. Zase se vrátíme do kategorie, vidíme už tady, že máme talířky, hrnečky, u těch hrnečků je to divný, že to si měl říct možná hrnky spíš, no to je jedno. A přidáme teda poslední a tady dáme keramické, ať to má trošku změnu. Keramické vázy a tady dáme jenom vázy. Tak, pojďme se podívat zase na homepage. A vidíme talířky, hrnečky, vázy. Tady tyhle další položky zatím neřešíme, ale ještě se k ním vyjádřím. Tak jo, máme kategorie, tady samozřejmě můžete dávat podkategorie, pokud potřebujete, to znamená pod hliněnýma talířkama, čistě teoreticky bychom mohli mít podřazenou kategorii bez obrázků, s obrázky, ze vzory, jo, puntíkované. Bavíme se teďka už o té architektuře, to znamená něco může být jako parametry, něco si zaslouží svoji vlastní kategorii. Tohle je těžký téma, ale jenom abyste věděli, že se dají zakládat samozřejmě i pod kategorie. Potom to vypadá tak, že vy si najedete sem a tady by se vám rozbalily ty další možnosti, jo? To znamená hrnečky s tečkama, s proužkama, s obrázkama. Tady by se vám zobrazily, když půjdeme na ty talířky, tak tady by se vám zobrazily i takový dlaždice, jo? Které by ukazovaly ty možnosti těch podkategorií. Tak a teď přijde pravá zábava. Jdeme do produktů, dáme si přehled, kategorie máme hotový a jdeme vytvořit náš první produkt. Přidat produkt. Já mám tady vytvořený s Gemini a právě s Claudem už nějaký produkty, s kterými teda budu pracovat. Zase disclaimer, všechno je to AI, vy samozřejmě mějte svoje fotky. Fotky minimálně ty základní a ano, potom můžete pracovat s tím, že pozadí bude AIkem, že nějaký scenérie budete dělat AIkem, ale ten základ by tam vždycky měl být. Myslím si, že do budoucna bude fakt nabírat na důležitosti to, že lidi poznají, že fotka je opravdu autenticky vyfocená, možná ne tak dokonalá, bude to mít větší hodnotu než tady tyhle AI-kový, řekněme dokonalý fotky. Jo? Vidíte, že já jsem se tam snažil v těch promptech přidat něco, ať je to autentičtější, to znamená tady nějaký prach, řekněme, zase se omlouvám za tu banánu, to retušovat nebudu, ale chápete asi kam tím mířím.
Tak jo, a pojďme si nahodit tady tenhle první hrneček. Jak správně nazvat a pojmenovat produkty je zase alchymie sama o sobě. V minulosti na to mám nějaký videa, nebudu to tady vůbec komentovat, takže teďka pojďme vymyslet, já už to tady mám někdy, když jsem si to testoval, žlutý keramický hrnek, limitovaná edice 20 kusů. Žlutý keramický hrnek, nevymýšlíme žádný kraviny, prostě popíšeme, co ten hrnek je, možná by tam ještě mohlo být v závorce s mandalou nebo se vzorem nebo něco takového. A ano, pokud chceme být trošku víc salesy, nebo pokud chceme trošku víc na ten prodej tlačit, nebo pokud opravdu ty limitky by byly něco, co jako biznisově ten e-shop, s čím bude pracovat ta dílna, tak tady můžeme klidně napsat něco jako limitovaná edice 20 kusů, to už potom samozřejmě extrémně záleží na tom vašem přístupu a na tom vašem biznisu. Tady to vložíme do příslušné kategorie, takže samozřejmě hrnečky, cena, nevím, kolik může stát takový ruční hrneček, 700, to je samozřejmě na vás. A máme to. Hodí nás to rovnou teda na editaci toho produktu. My, co musíme udělat, je samozřejmě vložit fotku, minimálně jednou, v ideálním světě víc. V ideálním světě existují i různé triky, co do té galerie přidat, abyste zvyšovali důvěryhodnost. Ukážu tady odkaz na jedno video, kde ty USP fotky řeším a řeším, jak produktové fotky vlastně mají vypadat. Teďka by to tady na tebe mělo vyskočit na kartě. My v rámci zrychlení tady necháme jednu fotku. A samozřejmě je možný si tady projít různý další nastavení. Co já bych v tuhle chvíli zmínil, tak jsou příznaky a můžeme si tady klidně zaškrtnout, že je to třeba novinka a že je to tip. Jo, teďka to uložíme a já ukážu, co jsou ty příznaky. Pojďme se podívat do kategorie hrnečku, kde už bychom měli mít teďka parádně tady tenhle náš produkt nově založený. A příznaky jsou tady takovýhle ty obdelníčky, který vám v rohu produktu se takhle zobrazí. Takže vy tady tímhle můžete nějakým způsobem upozornit na novinky, můžete si vytvářet vlastní příznaky. To znamená, v tomhle případě by tady přesně mohlo být limitovaná edice 20 kusů nebo limitka nebo cokoliv. Takže je to takový, řekněme, marketingový prostředek, s kterým určitě doporučuji pracovat i pro zákazníky nebo návštěvníky toho e-shopu. Je velmi příjemný, že těma příznakama jim nějakým způsobem ulehčujete orientaci, ukazujete třeba nějaké výhody a tak dál, takže doporučuji. Tady ještě rovnou ukážu, defaultně je v ShopTetu udělaný to, že se vám zobrazuje kód produktu. 99,9% případů je nesmysl to tady zobrazovat, takže si pojďme rovnou ukázat, jak to zrušíme. Půjdeme do nastavení, produkty, zobrazení a tady jenom odškrtneme pryč kód produktu. Jinak tady se taky mrkněte, dají se tady nastavit docela užitečný, zajímavý věci ohledně zobrazení produktu, položek na stránku, kolik má být. A tady tohle určitě nebudeme procházet všechno, protože to by to video mělo 12 hodin, ale projděte to jenom, abyste věděli, že i tady tyhle užitečné nastavení tady jsou. Uložíme a když se vrátíme na ten výpis, tak by nám měl zmizet tady ten kód a je to super, je to hned lepší. Jo? Vrátíme se do produktu, najdeme si tady náš slavný žlutý keramický první hrneček. A pojďme si teďka jenom v rychlosti říct něco ke krátkému popisu a podrobnému popisu. Když si ten produkt rozklikneme, tak tady nikde není nic napsaný, nemáte tady dole žádný popis, tady nahoře, což samozřejmě v žádném případě nechcete takhle nechat a chcete si s tím trošku vyhrát. ShopTet teďka poměrně nově spustil tady tuhle AI funkci, která vám může pomoct s popiskama, může pomoct rozšiřovat, vylepšovat a tak dál. Klidně to prozkoumejte. Já v tomhle zatím ještě oldschoolově používám AI toho Clauda, takže si to pojďme vyzkoušet. Takže zase v rychlosti nadiktovaný nějaký punkový prompt, uvidíme, co z toho vypadne. Tak nebyl jsem s tím úplně spokojený, hlavně s tím formátováním, takže tady můžeme si rovnou ukázat pro ty, kteří neznají, když vám AI vygeneruje kus kódu HTML, tak vám ukážu, kam si to tady v případě tomhle, v případě krátkého popisu můžete vložit. Půjdete do nástroje, zdrojový kód, tady vložíte ten kód a tady vidíme, že to máme krátce s nějakýma drobnýma odrážkama, můžeme uložit a tady si rovnou můžeš zobrazit ten daný produkt a vidíme, že tady máme nějaký krátkej, úderný horní popis s nějakýma odrážkama, to já vždycky doporučuji tady dát třeba 3 odrážky, klidně to můžou být i takový ty zelený fajfky v dnešní době, kde máme nějaký ty nejdůležitější informace, proč by ten produkt měl člověka zajímat. Takže máme zase tu limitku, tady máme nějakou fiktivní výšku, ideální na kávu i na čaj a že je to vhodné do myčky a mikrovlnky, což si myslím, že je docela důležitá informace. Jo, takže tohle berme jako nějaký nedokonalej, ale OK, příklad toho, jak může ten horní popis vypadat. No a pak máme vygenerovaný dlouhý popis. Já ho sem takhle hodím zase v ideálním případě stučnit, v ideálním případě proložit dalšíma fotkama, videama v úplně nejdokonalejším scénáři. Jo, takže teďka tady v rychlosti nečtu to ani, dám, co nám hodilo AIko, uložit a řekněme,
že nyní máme teda hotovou produktovou stránku. Jo? Nějaký horní popis s nějakýma odrážkama a nějaký další informace rozsáhlejší, detailnější v tom spodním popisu. Tohle je strašný, jo? Mě jde fakt jenom ukázat do toho ten princip, že ten spodek může být obsáhlejší, ale minimálně by se s tím mělo víc pracovat, strukturovat a tak dál, ale jde nám o to, jo? Tady tohle má být další informace a víme, kde se to dá vložit. Tak, já tam teďka v rychlosti nahážu jenom víc produktů, ať víme, ať máme ten pocit potom z toho e-shopu, jak to vypadá v reálu. No a teďka, když tady dávám hned další produkt, tak mi došlo, že jsem vám vůbec neukázal, kde se nastavuje sklad, počty kusů a tady tyhle věci, takže rovnou pojďme na to. V záložce tady druhé je ceník, my jsme tam tu cenu zadávali přímo při tom vytvoření produktu, ale pokud byste chtěli něco upravovat, cenu a tak dál, tak se o tom bavíme tady v téhle záložce, zároveň se tady dají řešit varianty produktů a tak, to je na nějaký další pokročilý video. Co vás ale zajímá určitě je sklad, takže tady můžeme dát, že talířku máme skladem 5, teďka zakládám modrý talířek, dostupnost dáme skladem, máte tady samozřejmě nějaké další možnosti a v tuhle chvíli, když se podíváme na ten keramický talířek, který jsem teda založil, nedávám tady už ty popisy a tak dál, aby jsme se nezdržovali, ale vidíme, že je to skladem. Jo? Takže když půjdeme do hrnečku, u kterého jsme to neřešili, tak vidíme, že je nedostupný, ale u talířku už jsme dali 5 kusů, takže se nám to zobrazuje. Potom v nastavení, nemusíte se bát, je možný vypnout vlastně zobrazení tady těchto kusů. Někdo nechce zobrazovat, kolik je kusů skladem, někdy to smysl dává. Tohle je všechno něco, co se v tom ShopTetu dá velmi jednoduše nastavit. Jo, jsou to takové drobnosti, ale opravdu v tom ShopTetu platí, že v podstatě na cokoliv si vzpomenete, tak nějakým způsobem v té administraci jde udělat. Ještě jednou připomínám, že pokud si zaregistruješ nový ShopTet, nový e-shop na ShopTetu přes odkaz, který dávám tady pod tohle video, klikneš na to a potom při platbě prvního měsíčního tarifu použiješ slevový kód SLEZAK30, tak dostaneš 30% slevu na první tarif. Je to omezený na 100 použití a platí to do září 2026, takže neváhej využít tady tohle. Pomůže ti to rozjet tvůj e-shop, ušetřit nějaký neúplně zanedbatelný peníze na startu. Tak já jdu naházet v rychlosti další produkty, ať to máme ucelenější. V tuhle chvíli máme zaplněné kategorie, v každé kategorii máme 3 produkty, takže můžeme to takhle v rychlosti projet. Tahle je, řekněme, nejvyladěnější, protože tady máme ty hliněné talířky i s horním popisem. Hrnky, dokonce 4 produkty, tady vidíme nějaký další příznaky, jsem tam zkusil nahodit, a keramické vázy. Bohužel, ale v tuhle chvíli nemáme žádný produkty na homepage, což je určitě něco, co musí být na každém e-shopu. Pojďme se teda podívat, jak ty produkty na tu homepage dostaneme. Jdeme do produktů, titulní strana a tady vidíme přednastavené 2 kategorie, do kterých to můžeme na té homepage zobrazovat. Já doporučuji, založte si tady ty kategorie nový podle sebe, podle svého biznisu. Ukážu vám teďka, co tím myslím. Dáme přidat a my jsme si tam u některých produktů říkali, že jsou to limitované edice, takže můžeme dát limitované edice keramiky. Jo, zase nebavme se o tom, jak to je, že to je trošku nesmysl asi, ale pro příklad. Maximálně produktů, to znamená, kolik se tady v téhle kategorii, která se nám zobrazí, nebo v tomhle výpisu, která se nám zobrazí na homepage, kolik tam maximálně můžeme dát produktů. Dejme klidně 3 v tuhle chvíli, dáme uložit. Vrátíme se tady na tu titulní stranu a už vidíme, že nám tady vznikla nová záložka limitované edice keramiky. Překlikneme se do toho a když dáme teďka přidat, tak tam můžeme přidat produkty. Jo? Takže tady, když začnu psát teďka hrn, tak by měly vypadnout všechny hrnečky nebo všechny produkty, které obsahují to, co vyhledávám. Takže řekněme, že tady tenhle hrneček je limitka a chci ho tam zobrazit. Řekněme, že tady tenhle a řekněme, že něco cokoliv jiného tam dáme a že chceme zobrazit tady tyhle 3 produkty. Dáme přidat, vidíme, že tady tyhle 3 produkty jsou teďka nastaveny, dáme uložit a teď se stane ta věc, že když obnovíme homepage, tak se nám tady zobrazí limitované edice keramiky. Já vždycky doporučuji, založte si to podle sebe, abyste tady tenhle mezititulek mohli mít nastavený podle sebe a s nějakou hodnotou. Něco, co zase řekne o tom vašem e-shopu něco hned zákazníkům i tím textem. To znamená, kdybychom tady měli novinky nebo limitky,
tak je to furt samo o sobě nic neříkající, ale když dáme limitované edice keramiky, tak ten člověk už hned ví, o co jde. Nehledě na to, že tady máte zase nějaký klíčový slovo, zase říkáte, že to keramika, ten Google, vyhledávače, AI budou zase trošku líp vědět, o čem to je, no a vypadá to líp, je to prostě přirozenější. Jo. A už vidíme, že zase ta homepage je taková dokonalejší, plnější, zase už to trošku hraje v těch barvách, už to trošku hraje tu značku, už to dělá víc tu náladu. No a takhle vy si v podstatě do nekonečna můžete přidávat ty kategorie. Obecně já říkám vždycky, že by tam měly být 2, 3, jedno můžou být novinky, nazvěte to něco jako, v tomhle případě bychom to nazvali něco jako co nám nového vypadlo z hrnčířského kruhu, další může být nějaká sleva nebo akce a další může být třeba Vánoce, jo, takže to můžou být nějaký vánoční motivy, cokoliv jiného. Pojďme si tady klidně přidat ještě pro ukázku jednu tu kategorii, řekněme, takže dáme co nám vypadlo z kruhu, ten název není asi super dobrý, to je skoro jako, že se to rozbilo, ale a pozor, tady jsme nechali jenom jeden produkt, což nechceme. Pojďme si dát klidně 6, ať si ukážeme, že tam nemusí být jenom 3, ale že jich tam může být 6. Vrátíme se zase na tu titulní stranu, vidíme nová záložka, co nám vypadlo z kruhu. Tak a tady můžeme cokoliv, nahážeme tam třeba ty talířky, pak tam máme ještě vázy. Tak a teďka bychom měli mít 6 nových produktů zobrazených na homepage, pojďme se na to podívat. Tak vidíme limitované edice keramiky, co nám vypadlo z kruhu. Jo, úplně super, prostě zase to začíná být zajímavý. Tak, tady jsem si ještě všiml jedné věci, která taky často se na to kašle. U tady toho produktu jedinýho, pokud si pamatuješ, jsme vyplňovali popis. U ostatních ne, tam jsem to dal jenom, ať máme ty náhledy. No a často je to tak, že právě produkty některý popis mají, některý nemají, některý ho mají krátký, některý blablabla. A potom to není přesně takhle hezký, že někde máš zobrazený ten náhled toho popisu, někde je kratičkej, někde není žádnej, někde je strukturovaný, někde není. Zase, abych dal nějaký odhad, 70% případů si myslím, že by tady tyhle popisky mělo mít schovaný. Pojďme se zase teda podívat, kde to můžeš udělat, pokud budeš chtít. Nastavení, produkty, zobrazení a tady vypneš krátký popis. Když to obnovíme, tak nám tady ten popis z toho náhledu zmizel. Tak jo, já si myslím, že v tuhle chvíli už máme docela pěkný základ. Máme docela odpracovaný. Ta homepage sama o sobě je za mě OK. Není to dokonalý, zdaleka ne, ani náhodou. Ale pořád je to dobrý základ, se kterým se dá pracovat a jak říkám, je to smutný, ale už tohle je lepší než spousta jiných e-shopů, který začínají, který si někdo snaží sám naklikat. Další drobnost, kterou to můžeme zlepšit, udělat to trošku, řekněme, modernější, je to, že odděláme obchodní podmínky tady z té horní lišty. Nikdo vám nenařizuje, nikde žádný zákon, žádný nařízení, že ty obchodní podmínky musí být na takhle prominentním místě. V horním menu, kde vy chcete těm lidem ukázat, co prodáváte, ty obchodní podmínky mají standardně a defaultně být v patičce. Tam být musí. A je to v pořádku, že tam jsou. Ale tady v tomhle místě je to nesmysl, zabíráte si tím důležité místo. Představte si, že těch kategorií tady nebudete mít 3, ale budete jich mít 6, 10. Jo? A není to nic netradičního, spousta e-shopů těch kategorií bude mít spoustu a bude bojovat s místem. Rozhodně si to tady prosím nezabírejte těma obchodníma podmínkama. Z mýho pohledu je blbost i, že jsou tady nahoře, je to defaultně v té šabloně, samozřejmě nějakýma úpravama se to dá skrýt, teď to úplně řešit nebudem. Já myslím, že ani tohle není ze strany ShopTetu ideálně udělaný, zdaleka ne, ale co můžeme minimálně takhle zase v rychlosti jednoduše udělat je, že ty obchodní podmínky vyhodíme tady z toho horního menu. Pojďme se podívat jak. Vzhled, obsah, menu a tady odsud vyhodíme obchodní podmínky. Kontakty bych tam asi nechal, i když zase v ideálním světě bys to mělo zpracovat trošku jinak, ale pojďme se podívat, hned je to zase pročištěnější. Značky tady můžeme nechat, jo, s tím se dá pracovat celkem hezky. V případě tady zrovna toho produktu, které já jsem si vymyslel jako ukázkovej, ty značky samozřejmě ideální nejsou, ale v případě, že prodáváte fashion nebo něco takového, tak ty značky tady můžou mít své místo, tak je tam teďka nechme pro příklad. Pojďme se teda podívat, jak dál, co se tam dá zlepšit. V tuhle chvíli máme hotovou homepage, máme hotové kategorie, máme hotový produkt. V podstatě funkční e-shop, znovu říkám, není to dokonalý, ani náhodou, ale je to něco, s čím se dá rozhodně pracovat, s čím se dá rozhodně odstartovat ten e-shop. Pojďme se podívat na to, co se stane, když teda u vás někdo nakoupí. Pojďme se podívat do nastavení, e-maily a automatické zasílání. Velmi důležitý e-mail,
s kterým doporučuji pracovat už od začátku, je tady tenhle oznámení o objednávce zákazníkovi. Proklikneme si to, tady můžeme dát editovat šablonu a tohle si myslím, že skoro každý z nás zná, že si objednal právě na nějakým malým e-shopu nebo na e-shopu, který na to trošku kašle a přijde vám potom tady tahle úplně defaultní, vlastně strašně hloupá šablona a teď nemyslím, že by byla hloupá, protože to tam ShopTet takhle udělal, ale hloupá v tom, že prostě ty e-shopaři na to kašlou a nezlepší to. Neudělají tu šablonu nějakým způsobem vyladěnější, nevyužijou tu možnost tomu zákazníkovi nějakým způsobem se přiblížit v té šabloně. Takže místo, aby tady bylo vážený zákazníků, vaši objednávku jsme v pořádku přijali, tady tyhle kódy v podstatě neřešte na začátku, to je to, že se tam propíše, co ten zákazník koupil, bla, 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 jo, e-mailová adresa, tady tyhle věci, takže do toho nešahejte, ale co je důležitý, je zapracujte na textaci tady tohoto. Jo. Takže když to dám teďka z prvé a nebude to dokonalý a bude to možná blbost, ale v našem případě by to mohlo být něco jako vítejte v našem hrnčířském světě. Jsme rádi, že jste si objednali hrníček, který vám vydrží celý život. Kdybyste ho náhodou rozbili, tak se k nám vraťte a my vám ho slepíme, nebo si můžete koupit novej. Jo, trošku navázat vztah, nějak tam mluvit z pozice té firmy, trošku vaším tónem, navázat nějakou atmosféru s tím člověkem, a aby to nebylo ve smyslu, jak když se objednáváte na úřad. Vážený zákazníků, tam ani není děkujeme, jo. Tady je vážený zákazníků, vaši objednávku jsme přijali. Očekávejte bla, kód, bla, zásilky, bla, jo, hrozný. Takže jenom podle mě zase za málo energie a málo času byste schopni tady tohle upravit, i kdybyste fakt jenom přepsali tady ty 2 věty a hned to bude lepší a s těma zákazníkama od začátku budete mít naprosto jiný vztah. Určitě je dobrý, abyste si tohle prošli, jsou tady různý maily, které můžete nastavovat zákazníkům a u všeho platí tady to, co jsem řekl. Jo. Snažte se mluvit vlastním jazykem, nebýt jak nějaký úředník, který potvrzuje, že se něco zaplatilo nebo něco ne. Jo. Chcete tam dostat nějaké emoce, nějaký vztah. Co vás potom bude zajímat a samozřejmě do tady tohohle místa budete chodit poměrně rádi, jsou objednávky. Přehled, který vidíte, teda mimochodem vrátím se ještě i na té homepage, tady vždycky vidíte ty poslední objednávky, samozřejmě nějaké statistiky, to je vždycky příjemný se na to podívat, nebo většinou příjemný, někdy je to smutnější samozřejmě. A tady potom vypadají takto objednávky, které vám přijdou. Vy tady potom vidíte, jestli ta objednávka je zaplacená, vidíte tady, jakou dopravu si ten člověk zvolil a tak dál. Co je ale velmi důležité a s čím budete pracovat, musíte pracovat, jinak se z toho zblázníte, jsou takzvané stavy. Defaultně nám ShopTet dává tady tohle, stornováno, vyřízena, vyřizuje se, nevyřízena. Zase 95% začínajících e-shopů si s tímhle naprosto vystačí. Vyzkoušejte si to na tom, jak ty procesy vám na tom budou fungovat a pak to případně laďte pro vaše nějaký specifický případy, ale tohle je základ, s kterým to naprosto na začátku můžete rozjet a s kterým vám to může velmi dobře fungovat. Hlavně ty věci si můžete navazovat mezi sebou, to znamená, dám příklad. Přijde vám objednávka, ale ten člověk nezaplatil, takže to bude pořád nevyřízený. Ve chvíli, kdy ten člověk zaplatí, se ta objednávka automaticky může přehodit na vyřizuje se. Jo, ve chvíli, kdy to odešlete, se automaticky může přehodit na vyřízena. A tady tyhle logiky si mezi tím můžete vymýšlet, jak chcete, můžete si dělat stavy, jaký chcete a tak dále. Dá se s tím pracovat, velmi vám to ušetří čas. Já doporučuji už od začátku toho vašeho fungování na ShopTetu se s tím snažte pracovat. I když budete mít na začátku 1 objednávku týdně, kterou bez problémů byste zvládli s papírkem a nemusíte nic řešit, tak opravdu doporučuji striktně se držte v tady těch procesů, dělejte to podle toho, protože až těch objednávek budete mít 20 denně, nebo nedej bože 500 denně, tak byste se z toho jinak zbláznili, budete to učit další lidi potom, jak mají expedovat a tak dále. Ještě skočím teďka zpátky, zapomněl jsem říct velmi důležitou věc u přidávání těch produktů a myslím si, že to musí zaznít zase pro někteří, kteří opravdu jsou v tom nováčci. Jak jsme si ukazovali, že přidávám ty produkty, tak to vypadalo asi šíleně pomalu a je to pravda. Možná vás napadlo, no, ale já mám e-shop, na kterým chci přidat 1000 produktů, to budu dělat 2 roky. No, jako 2 roky byste to asi dělali a potom v tomhle vám právě pomůže a zrychlí to něco, čemu se říká importy, exporty, to znamená, vy si uděláte velkou excelovskou tabulku nebo Google Sheetovskou tabulku, kde ty věci vyplňujete vlastně do jednotlivých políček, nemusíte se tady pořád prostě překlikávat, odsouhlasovat, ukládat, ale všechno si vyplníte do té tabulky a potom tu tabulku celou nahrajete, ono se vám to propíše, všechny ty produkty naraz. To stejný platí, když v uvozovkách jenom přeprodáváte zboží, máte feed takzvaný od nějakého dodavatele, vy ten feed vemete a 1:1 ho uložíte
uložíte v tom ShopTetu, pracuje se tady s tím potom tady v téhle záložce produkty, import, export, jo, a tady už ty produkty jenom vlastně nahrajete jich klidně 50 000 z toho feedu na jedno kliknutí. Takže tohle je něco, co je taky důležité vědět a zase, pokud budete takovejhle e-shop, který já ukazuju, hliněné srdce, který má 20 produktů, 20 hrníčků, tak je tam asi nahážete po jednom a bude to pro vás ve výsledku jednodušší. Pokud jste firma, která už vyrábí, prodává a zakládá si e-shop jako nový kanál a potřebuje tam nahrát najednou 1000 produktů vlastních a 50 000 od dodavatele, tak bez těch feedů se samozřejmě neobejdete. Důležitý, co je potřeba zmínit, a je to samozřejmě naprosto základní věc, kterou si musíte vyřešit, je doprava a platba. Jak to řešit, co nabídnout, jak to nastavit. Co se týče dopravy, tak já naprosto s čistým svědomím doporučuji ShopTet balíky. Je to, já nevím, jak dlouho to funguje u toho ShopTetu, půl roku, rok. Je to vlastně taková, řekněme, podfirma nebo služba, kterou ShopTet dělá a vy si v podstatě přes ShopTet napojíte jakýkoliv tady z těchto dopravců, PPL, balíkovna, zásilkovna a tak dál, teďka nově Alza mezi Alzaboxama. Je to úplně super a potom na jeden klik vy v objednávce, přijde vám objednávka, vy kliknete, třeba máte navázaný na ten stav, že ve chvíli, kdy dáte, že to vyřizujete, což je, teďka mě to tady vyjelo, jo, budete to mít ve stavu vyřizuje se, navážete si, že ve stavu vyřizuje se, vám má ShopTet balík vygenerovat štítek pro zásilkovnu, vy potom jenom jdete do zásilkovny, do ShopTet balíku, tady dáte zásilky, tady už uvidíte nachystané štítky, které si na jedno kliknutí vytisknete, polepíte balíky a máte hotovo. Jo, zároveň nechci jít úplně do hloubky těch ShopTet balíků, protože to nemám tak nastudované a je to dlouho, co jsem to dělal, ale je to tak, že i přes ně v uvozovkách máte smlouvu právě třeba pro balíkovnu, máte tam, pokud se nepletu, i trošku lepší cenu a tak, takže pokud jste v začátcích, tak já doporučuji, nešpekulujte nad tím zbytečně, využijte ShopTet balíky. Extrémně vám to zjednoduší, jak už zařizování toho vůbec ty dopravce mít, tak už potom to samotné odbavování těch balíků, jo, jak říkám, je to v podstatě na jeden klik, když to hodně zjednoduším. Takže opravdu velmi doporučuji využít minimálně na začátku. Co se týče plateb, v podstatě to stejný. ShopTet Pay, speciální služba zase od ShopTetu, která vám pomůže tady tohle všechno zařídit, nasadit, je to všechno velmi jednoduchý. Ano, má to svoje nevýhody, má to poměrně vysoké poplatky, proti jiným poskytovatelům to tak prostě je, ale ta výhoda do startu, že to jednoduše na jednom místě všechno bez problému zařídíte, je to integrovaný s tím ShopTetem, absolutně tam nenastane technicky žádný problém, nemá v podstatě šanci nastat, všechno je to, jak by řekli Angličani, seamless, úplně fakt parádně a minimálně do startu tohle fakt vřele doporučuji. Pojďme se ještě podívat do nastavení doprava platba a tady jsou důležité položky, jo. Způsob dopravy. Tady si potom právě aktivujete ty jednotlivé dopravy, které zobrazujete v košíku. Způsob platby platí úplně to stejný. Teďka tady máme v podstatě jenom nastavení a platba převodem, protože žádný platební brány nemáme zaktivovaný. A nastavení doprav a plateb. Jo? Tady všechny tyhle věci si potom tady krásně nastavíte. Dopravy zdarma a tady tyhle věci. Těch věcí, které je tady potřeba řešit potom v rámci toho každodenního života e-shopu a e-shopaře, je samozřejmě strašně moc. Pořád plujeme relativně po povrchu, ale aby to video nemělo, jak jsem říkal, 12 hodin, tak některé ty věci musím opomíjet, nejít tak do hloubky. Myslím, že to je asi snad každému jasný. Jsou tady potom různé věci, které si sám můžeš proklikat. Jsou tam věci, které opravdu doporučuji si prostudovat, zamyslet se nad něma. Co je třeba velmi důležitý, je nastavit, a to je v záložce marketing, když se podíváš, a základní SEO, tak tohle jsou pravidla pro to, jak se generují title descriptiony. Je to opravdu něco, co zase ten e-shop ti posune v uvozovkách bez práce dál. Nastavíš tady nějaký pravidla, jak ty title descriptiony se mají generovat, jak se mají generovat pro produkty, pro kategorie. Nemusíš se tím v začátku trápit, ale být tebou, tak si to dám do nějakých poznámek, až se ti ten e-shop zaběhne, až si ho nastavíš tak, jak potřebuješ, tak tohle jsou potom věci, se kterými je dobrý se dál zabývat. Trošku jsem se v tom videu dotkl těch obchodních podmínek GDPR. Tohle jsou samozřejmě citlivé věci, tam určitě doporučuji konzultovat to s právníkem, s advokátem, abyste měli opravdu jistotu, že tady tyhle věci máte v pořádku a dobře nastavený.
Je to nuda, je to otrava, stojí to peníze, ale bohužel to bez toho úplně nejde. A ano, potom, když tady už mám otevřený ten marketing, tak pokud jdeš opravdu od nuly, tak je potřeba i mrknout se potom na nějaké propojení s Google Analytics, nasadit si Google Search konzoli, nasadit si Metapixel pro nějaký budoucí reklamy na Facebooku a tak dál. Ve chvíli, kdy ten e-shop se rozhodneš takzvaně vypustit do světa, pustit ven, tak já doporučuji udělat ještě jednu věc okamžitě, respektive dvě věci. Udělej si z anonymního okna nákup na tvým vlastním e-shopu, zkus si různý scénáře, jeden produkt, víc produktů, jedna doprava, jiná doprava, jeden druh platby, jiný druh platby. Zkus si udělat takovéhle kombinace, aby zjistil, že všechno funguje. A taky popros kamarády, rodinu, aspoň 3, 4, 5 lidí, aby si ten nákup u tebe taky vyzkoušeli. Ať ti ho okomentujou, co tam bylo za problém, co nepochopili, co jim nebylo jasný, protože ty si opravdu můžeš myslet, že hrneček popsal dobře, ale ti lidi pak můžou mít úplně zákeřný dotazy, který tě vůbec nenapadlo, že řeší. Jo? Takže udělat si takový kvazi uživatelský testování, abys měl jistotu, že ten e-shop funguje. Co určitě ještě doporučuji je projít si tady tuhle stránku doplňky.shopted.cz, kde potom hlavně do budoucna zase, jak říkám, až ti trošku to sedne celý a ten e-shop nějak začne fungovat a dostaneš ho do nějaké fáze, tak je potom dobrý projít si třeba tady tyhle různé doplňky, který má ten e-shop. V podstatě můžeš kontinuálně vylepšovat, nějakým způsobem si tam přidávat nové funkce. Některý z těch doplňků jsou velmi užitečný, možná si můžeme klidně na to udělat v budoucnu video, nějaký moje oblíbené doplňky, které doporučuji. Takže tohle je pak taky jedna z možností, jak ten e-shop vlastně do nekonečna zlepšovat. Ještě jednou připomínám, že pokud chceš využít slevu 30%, tak zadej tady tenhle kód, až budeš platit za svůj první měsíční tarif. Zaregistruj si svůj e-shop přes odkaz, který najdeš v popisku tohle videa. Já si myslím, že ta sleva 30% do startu je super benefit pro každého e-shopaře, který se do toho chce navážno pustit. Co je důležité říct, tak tahle nabídka na slevu 30% při zadání kódu SLEZÁK30 platí pro prvních 100 lidí, kteří se chopí šance a využijí to, takže být tebou moc na nic nečekám. Běž si ten e-shop hned založit a hlavně se mnou projdi celý tady tohle video, který jsem pro tebe natočil a rozjeď svůj e-shop. Pokud chceš jít dlouhodobě víc do hloubky a posouvat ten e-shop dál tady z toho naprostého, ale myslím si dobrýho základu, od kterého se fakt dá odrazit, tak sleduj moje videa, mrkni se klidně i do historie. Těch videí jsou tam fakt stovky, kde rozebírám různé e-shopy, komentuju, co můžou zlepšit, co tam je za chyby, kde je tam prostor pro zlepšení. Myslím si, že opravdu, pokud to myslíš vážně, tak i tohle může pomoct. Dej odběr tady tomuhle kanálu. No a teďka už pokračuji na tohle video, kde ti odpovím nejčastějších 15 dotazů začínajících e-shopařů, kteří plánují e-shop.